hluboko pod ní krásný dol. Temné její hory broubí kol, lesů věnec objímá. Jasné jezero třímá uprostřed květoucího dolu. Nejblíž se modro k břehu vine, až posléz v bledé jasno splyne tam onen čas, kde k lásce zval hrdliččin hlas. Na břehu jezera borový šumí háj, z něj drozdů slavný žalm i jiných ptáků zpěv. Na skále rozlehlý je strom, starý to dub, tam v domu zeleném roznáší bílý květ, tam řídí nad lesy divokých husí let. Daleko zanesl věk onen časů vztek, daleko těho sen umrlý jako stín, obraz co bílých měst u vody stopen klí. Takť jako zemřelých myšlenka poslední, tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Dál to neumím. Jednou špatně skončíte, pane doktor. To každé, Karle. Alpy tě ohromí, Karle, ale tohle, to tě dojme. Ten se na to podívej. Vidíš to? To není země, to je zahrádka. A jestli máš srdce, tak to musíš cítit. Jistou chemii do hajzlu.